Takže dobré skoro poledne, já děkuji svému předřečníkovi Lubkovi za úvod. Tohle je přednáška úplně nenavazující, takže se nebojte, tak vtipné to nebude. Já jsem Štěpán Senek, jsem ze společnosti Good Data. My v Good Data pracujeme jako DevOps, což znamená, že to, co si vyrobíme, to, co tak si taky nasadíme a to potom taky operujeme. Nebojte se, není to žádná jako velká reklama. Což nás samozřejmě přineslo jako na ten problém, že potřebujeme nějak prostě spravovat, každý ten tým si potřebuje spravovat ty svoje servery, co používá, nasazovat ty svoje aplikace, řešit nějak jako upgradey, orchestrace, releasey, prostě všechno dohromady. Samozřejmě těch týmů je tam spousta, každý má, jak jsem říkal, teda tu svoji oblast, o kterou se stará, a aby si ty týmy navzájem tady jednak nelezly do zelí, ale hlavně, aby jsme byli schopni prostě dopravy kontrolovat všechno, tak používáme Puppet. Tam jsem se taky poprvé s Puppetem setkal, půjdeme zrovna dál. Puppet sám o sobě je nějaký systém pro automatizaci tasků, správu konfigurací a takovýchhle věcí. Sám o sobě je napsaný v Ruby, nebo aspoň byl dřív, v současné době se některé části přepisují do jiných jazyků nativních pro ty platformy, protože v Puppet Lab jsou si přímo vědomi toho, že toto Ruby není úplně tak rychlé, třeba jak by mohlo být, takže proto některé věci se přepisují třeba do C, do takových věcí, aby to bylo rychlejší. Ten Puppet sám o sobě vám umožní nějakou abstrakci nad tou konfigurací, kterou píšete. Nemusíte, znáte klasicky, když se někdo třeba udělá jeden nějaký serverřík a chce si ho potom nějakým způsobem automatizovat, udělá si nějaký bash script, který mu někam naplácá nějakou konfiguraci, něco mu někam udělá, pak se samozřejmě ale vyjde nová verze nějakého softwaru, tady tyhle ty skriptíky je většinou potřeba hnedka přepisovat, naráží to, když už třeba ten balíček je nainstalovaný, už tam ta konfigurace je s tím problém, proto ten Puppet udělá takovou novou umožní takovou abstrakci nad tímhletím, protože to deklarativní jazyk, tak tam popisujete, jak ten systém má vypadat, ne to, jak se k tomu dostat, jestli má někdo něco někam kopírovat, mu prostě řeknete, tady bude takovýhle soubor, tam bude vypadat takhle, nebo tady udělí takovou změnu, takovéhle balíčky budou nainstalované. Sám o sobě ten Puppet, tak jak je nejvíc asi nabízen, tak funguje jako client server, agent a master, kde prostě agent si řekne tomu masteru, mástře, já jsem tady server www.xyz, vrať mi moji konfiguraci, master se zamyslí, pošle mu zpátky konfiguraci a ten klient ji aplikuje, může se používat i ve stand-alone režimu, jestli prostě ten server řekne, chci, no mám tady nějakou svoji konfiguraci sepsanou, tuhle tu si použij, takhle to nastavím a je to. Takhle to třeba používáme i my, v aktuální době používá to spousta i velkých firm, takže nemusíte se bát toho, že potřebujete nějaký master pro to ani nějak tohle to řešit. Sám o sobě ten Puppet podporuje spousty operačních systémů, takže není to jenom Linux, ale pokud jste třeba příznivci i Windowsu, tak i na Windowsech vám s něčím pomůže, nevím, v životě jsem to nepoužíval, takže nevím. A sám o sobě už podporuje spousty služeb a nástrojů, takže pokud chcete v dnešní době něco napsat, tak už je velmi pravděpodobné, že už existuje takzvaný předpis, který vám umožní tu danou věc nainstalovat a nějakým způsobem spravovat. Proč vlastně tady o tom Puppetu mluvím? Puppet je s otevřeným kódem, můžete do něho posílat pull requesty, má svoje repo na GitHubu, není s tím žádný problém. K většině toho, co oni dělají, tak dali přístup, takže můžete si měnit některé tady z těch částí. Já se k ním potom ještě dostanu, takže asi pokud nevíte, co to je, tak se o nich něco dozvíte. Mají poměrně aktivní IRCčku, není problém si napsat s těmi autory, případně tady přímo v republice je jejich pobočka, protože Puppet Labs koupili nějakou firmu, takže i tady v České republice v Plzni jsou Puppet Labs. A myslím, že všude po světě a i v Evropě se dělají takzvané Puppet Campy, kde se řeší věci spojené s Puppetem, případně jsou Puppet User Groupy. Samozřejmě ten Puppet Labs za to aj něco chce, takže je tam část i placená, která se říká Puppet Enterprise. Ten Puppet Enterprise vám poskytne nejvíc, nebo to, co vám poskytne nejvíc, tak je takzvaná konzole, kdy máte pěkné klikátko, kde si můžete podívat, jaké nody máte, kdy vám tam naposledy běžel třeba ten Puppet, s jakým výsledkem, co měnil, co bylo v pořádku,
dodatků, můžete si je filtrovat, vrať mi všechny nody, které mají Apache verze XYZ, upgradeuj ho, takové jako, je to pěkné klikátko. Samozřejmě si k tomu můžete koupit i support a samozřejmě se to docela masně platí, takže pokud používáte jako hodně nodů, tak už je to dost drahé. Ten Puppet Enterprise jde svým způsobem i nahradit a třeba si ty zprávy prohlížet z těch vašich stovek serverů, prohlížet na jednom místě třeba ve Formanovi, ale není to už tak jako hladké, a jak by mohlo být. Pojďme se pojít na to, jak ten Puppet sám o sobě funguje. Ten Puppet má jeho takovou základní jednotkou, která vám umožní namodelovat si ten váš požadovaný systém, takzvaný resource, zdroj. Každý resource popisuje nějakou část toho systému vašeho. Nějaký prostě běžící službu, nainstalovaný balíček, soubor, z jejich několik typů, podíváme se na ně, můžete si případně napsat vlastní. Ten Puppet vám umožní, říkal jsem úplně na začátku, posunout se od toho, co vlastně chci dělat, do té deklarativní formy, jak by to mělo vypadat. Takže já si řeknu, chci mít nainstalovaný balíček Apache. HTTPD. Napíšu si předpis, který mi ho nainstaluje, za chvilku to tam dokonce bude, a je mi potom jedno, kde tenhle ten předpis pustím, protože on ví, že když běží na nějaké, dejme tomu Ubuntu instalaci, tak má použít apt-get, když běží na Red Hat familii, tak má prostě použít YAML nebo DNFko nebo něco takového a nainstaluje si to sám, nemusíte se o to starat. Tohle to občas samozřejmě může trošku narazit, ale pro asi 99,9% případů to úplně stačí. A můžete si ty typy dopsat i sami, takže pokud by vám něco chybělo, tak není problém. Tady máme jeden příklad jednoho resursu, který je typu user, má nějaký název Dave a má nějaké atributy, takže sami vidíte, že to asi chci, aby na tom systému byl přítomný nějaký uživatel Dave s nějakým user ID, s nějakou grupou, bla, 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 a on ho udělá. Když to pustím podruhé tohleto, tak Puppet řekne, všechno je v pořádku, uživatel nám existuje, není žádný problém. Pokud se podívá, hele, uživatel existuje, ale má nastavený špatně shell, tak mu změní ten shell jenom. Jo, je to, základem toho Puppetu je to, aby ten běh byl idempotentní, to znamená, že když nemusím nic měnit, tak nic neměním. Zkontroluji si akorát, že je všechno nastaveno tak, jak to má být, a to, že si pustíte Puppet podruhé a on vám řekl, jako nic jsem neudělal, tak je to správně a to je ten cílový stav, který by takhle měl být. Protože vždycky, když je nějaká změna, tak to znamená, že nějaký třeba zlobivý administrátor se někam přihlásil a něco udělal ručně. Tak, mluvil jsem tady o tom webovém serveru, tady je zrovna příklad na instalovaný balíček. Říkal jsem, pustím to na Ubuntu, nainstaluji ho, pustím ho na Red Hatu, nainstaluji ho. Tady mám ten příkaz, jak kdyby, nebo to, co po něm chci, je, že má být nainstalovaný installed. Jak vidíte, tak v komentáři je, že může být třeba latest, což znamená, že to má být vždycky poslední verze, takže vždycky ten Puppet si na začátku podívá, slízne si všechny věci, třeba z toho jamu podívá se, jaké jsou aktuální verze, podívá se do jamové cache, co by třeba ještě dalšího mohl mít, a upgradeuje ho. Tady to install znamená prostě, jakmile je nainstalovaný jakákoliv verze, prostě jsem spokojený, nemusím dělat nic. Případně to můžu dát třeba konkrétní verzi a říct, nainstaluji mi prostě verzi 1, 2, 3, oni nainstaluje a drží tam pořád, pokud ji prostě potřebují. No, a k tomu, abych mohl provozovat takový webový server, tak bych samozřejmě potřeboval nějakou konfiguraci, takže tady mám zase resource typu file, který ukazuje někam do té stromové struktury nebo někam do té konfigurace toho Apache. Má to být soubor, má mít nějaká práva a ten jeho obsah, ten source, je nějaká moje konfigurace, kterou já tady mám jakože uloženou někde v homeu. Většinou samozřejmě buď to pouštím vůči nějakému vyklonovanému svému gitu s tou konfigurací nebo s něčím, takže to, že bych si pouštěl, měl tu konfiguraci uloženou sebe v homeu, tak je většinou nesmysl, ale většinou to je jako odkaz někam do té mojí konfigurace, abych to měl správně nastavené. Ten poslední parametr, to je takzvaný metaparametr, a ten mi říká, tenhle ten resource, ten file, potřebuje pro to, aby se vykonal, potřebuje balíček httpd. Respektive on neříká, že ho potřebuje, aby byl nainstalovaný, on říká, aby se před ním vykonal ten balíček HTTP, nebo ten resource HTTPD, který jsem si zadefinoval na tom předchozím slajdu. Takže takhle já si potom určím vlastně pořadí, jak se ty zdroje po sobě mají vykonávat. Říkal jsem úplně na začátku, Puppet je deklarativní, takže to znamená, mimo jiné teda, že to, co já si napíšu v tom souboru,
nebo v tom svém předpisu, tak se provádí víceméně prostě v náhodném pořadí. Jo, je to nějaký prostě cílový stav, znamená to mimo jiné teda, že si tam třeba nemůžu měnit proměnné, takže pokud potřebuji využít nějakou proměnou, trošku ji upravit a někam se uložit, tak musím použít další proměnou, takový trošku jako nepříjemný side effect, ale ten stav je tam prostě popsaný bez toho, aby mluvil něco o tom, v jakém pořadí se prostě má vykonávat ten kód po sobě. Samozřejmě Puppet jde přepnout tak, aby to vykonával jakože jeden po druhém, ale to pořadí se právě určuje pomocí těch metaparametrů obecně, kdy si vlastně uděláme jak kdyby strom těch závislostí a potom se mi vykonají v tom správném pořadí, tak jak by se měli vykonat. Takže teďka mám nainstalovaný balíček, mám vytvořený jeho nějaký konfigurák a chci nastartovat službu. Takže servis httpd má běžet, enabled znamená, jestli se mi má pouštět sama po startu nebo nemám, bych tam třeba vůbec nemusel uvádět. A třetí parametr v tomto případě je takzvaný subscribe. To je opět zase forma závislosti, předtím jsem měl require, teď mám subscribe na ten konfigurační soubor. Určitě někdo budete vědět, proč to tak asi je. Já jsem chtěl, aby se přihlásil Lubko. Lubko se nehlásí, dobře. Dobře. Ten subscribe je taková vyšší forma závislosti a tam ji říká, sleduj změny na tom předchozím resursu, na tom, v tomto případě fileu, a kdykoliv se tenhle ten soubor změní, tak otoč tuhletu službu, případně spust třeba nějaký exec, nějaký příkaz. Takže tohleto mi docílí to, že nainstaluji si balíček, tam tomu potom přepíšu nějakým způsobem konfiguraci, ten resource se vykonal, takže se potom pošle notifikace až do téhleté služby a tahle ta služba potom se restartuje. Pokud neběží, tak se restartuje. Což má za důsledek to, že když se mi kdykoliv změní ta konfigurace, když já si řeknu, chci mít tady prostě nějaký nový virtual host nebo něco, přidám si ho tam, tak ten Apache, aby se mi otočil, tak stačí udělat ten subscribe a otočí se mi sám. Samozřejmě si řeknete, že to není úplně efektivní, že se vám může stát, nebo situace, kdy nechcete, aby se ta služba otáčela takhle násilně, aby proběhl restart. Vy si tady samozřejmě můžete zadefinovat, jaký chcete restart, co se má použít, jestli ho vůbec takhle jako na tvrdáka restartovat, nebo co prostě obecně udělat v tu chvíli, kdy ten restart má nastat. Takže třeba si můžu říct, jako dělám do toho jenom nějaké normální změny, takže mi stačí graceful reload, jako jsem v pořádku. Tím, co jsme si tady teďka ukázali, tak tím vznikl taková jakoby základní jednotka, kdy si teda nainstaluju balíček, nakonfiguruju ho, spustím ho. Je to nějaká věc, která mi umožní, která jakoby patří k sobě a umožní mi se takhle chovat třeba ke všem službám, co mám na systému. Tahle ta konfigurace, jak určitě asi cítíte, patří k sobě, takže můžeme nějakým způsobem dále jako spojit dohromady, aby se vykonávala jako celek. Je to takový úplně základní princip toho Puppetu. Takže teď mám tři resursy, které na sobě závisí a já je můžu obalit něčím, čemu se říká třída, a můžete si ji prostě představit tak, že to je nějaká prostě množina předpisů, které se buď to aplikují, když tu třídu volám, anebo se neaplikují, když tu třídu nevolám. Je vykonána právě jednou a prostě blok kódu vypínám, buď toho použiju, nebo ho nepoužiju. Takže mám tady nějakou tu definici, mám prostě class, nějaká moje třída, uvnitř je třeba ty svoje tři resursy, co bych si tady napsal. A potom, když ji chci použít, tak ji použiji přes ten include. Je víc možností, jak ji volat, hnedka se k ním dostaneme. Ten include já tady můžu zavolat kolikrát chci, vykoná se mi právě jenom jednou. Tady na tomhletom příkladu vidíte, že ty třídy můžou mít nějaké parametry, na základě kterých se ta služba třeba může jinak konfigurovat, můžu si nastavit třeba jinačí port, můžu si prostě předat nějakou hodnotu. Je nějaký úzus, že ty parametry, které mají povinnou hodnotu, kterou musím zadat, se uvádí jako první, ty, kterým já potom přidávám nějaké defaultní hodnoty, to je ten druhý a třetí, tak uvádím až na těch dalších místech. Pod tím počaru potom vidíte, jak bych takovouhle třídu s těmi parametry zavolal. Tohleto volání té třídy můžu provést já jenom jednou, když ji napíši víckrát, tak ten Puppet je zmatený, protože neví, co po něm vlastně chci, protože ty parametry se třeba můžou lišit, může probíhat něco jinačího, takže mi potom zařve chybu, že volám jednu třídu dvakrát. Ten include, kdybych ho napsal 10krát pod sebe, tak se vůbec nic nestane. Já bych udělal asi krátký příklad. Asi není vidět, že? Ups. Oh.
Už je něco vidět, aspoň? Pořád málo. Takže já teď tady v rychlosti přepíšu to, co jste viděli. A možná přeskočím tu konfiguraci, nechám teda zrovna spustit. A nebo ne. Neošetřím vás toho. Já tady zrovna začnu psát ty závislosti a asi si můžete říkat, tady to teďka píšu v tom smyslu, že se odkazují vždycky na tu jak kdyby předchozí. Ten zápis může být i přesně naopak, což znamená, že já můžu říct, ba naopak, třeba tady, předtím jsem to měl v tom příkladu, že servis potřebuje ten soubor a já tady ba naopak můžu říct, že tenhle ten soubor má notifikovat službu. Tak, teď to jenom tak trošku uhladím, ať to vypadá o něco líp. Určitě mi to ještě na něčem vyhučí, protože jsem to psal akorát z ruky. Tenhle ten způsob volání toho Puppetu je ten bez Puppet Masteru, kdy si prostě akorát řeknu, tady mám konfiguraci, tu mi použij. Takže vidíte, že package httpd byl created, já ho nainstaloval, že změnil obsah toho souboru, vidíte tady nějakou MD5 a nastartoval tu službu. Teď, když ho pustím po druhé, tak neudělá vůbec nic. Všechno je hotovo tak, jak to je. Když bych samozřejmě se tu konfiguraci změnil. Tak by měl znovu přepsat ten soubor a měl by ten Apache restartovat. Tak, restartovat. Mluvil jsem o těch třídách. Pardon. Takže třídu si udělám tak, nebudu teďka už s dovolením teda odsazovat. Že prostě tenhle ten kód strčím do ohraničení té třídy. Když to aplikuji, tak se teďka vůbec nic nestane. A nestane se z toho důvodu, že tu třídu nikde nevolám. Takže já tady ještě doplním ten include. Můžu ho tady doplnit, kolikrát chci. A vykoná se vždycky jenom jednou. Já zase změním teda tu konfiguraci, ať je třeba něco, nebo zastavím službu, dejme tomu. Tak, a je to, vykonali. Takže takhle nějak vypadají třídy. Řeknete si, ta třída, ta může být udělaná vždycky jenom jednou. Občas se mě hodí něco nějak udělat si, jak kdyby si naskriptovat si nějakou operaci, třeba pro všechny uživatele, nebo něco, co může fungovat nějak jako, jak kdyby třeba funkce. Předám tomu nějaké parametry a prostě kolikrát to zavolám, kolikrát to udělá. Od toho jsou v Puppetu definované resursy, které fungují, no, vypadají hrozně podobně jako ta třída, akorát místo toho class se uvádí define, mají zase nějaké parametry a uvnitř mám nějaké akce, co se mají s tím stát, takže tohle to znamená, když se na to podíváte, že počáruje opět to volání, že si to potom zavolám jako plain nick, tak on si potom pro uživatele nick dá mu nějaký obsah, vytvoří nějaký soubor v jeho homeu a nastaví mu nějaký obsah. Jo, můžou to být takové věci, které si občas potřebujete třeba naskriptovat, když já nevím, startujete stroj a chcete, aby se vám tam naládovala nějaká databáze nebo aby se něco prostě nastavilo.
pro, ale nejenom jako jednou, ale prostě pro všechny věci, co se tam třeba dělají, tak pro tyhle ty věci je to úplně ideální. Když máte třeba nějaké workry, ty workry se liší nějakou konfigurací, počtem, tak přesně tímhle tím si je potom vytváříte. Tady máte nějaké příklady, jo, vytváření třeba databázových uživatelů a podobně. Když se na ty resursy, na ty třídy posuneme ještě o kousíček výš, tak Puppet zná něco jako moduly. A modul je potom kolekce těch tříd a definovaných typů a dalších věcí, které se vážou k té určité věci. Samostatné moduly se dělají třeba pro právě toho Apache a obecně pro ty služby nebo pro ty oblasti použití. Takže tady mám nějaký modul, který pomenuji jako můj modul, který má nějaké předpisy, ty manifesty. Vždycky za tím závorce vidíte, jak to ten Puppet jak kdyby vidí. On má nějaký svůj autolookup, takže když ten soubor správně pojmenujete na disku a správně pojmenujete podle toho tu třídu uvnitř, tak on ví potom, kde tu třídu má hledat na tom disku a nemusíte si vy tam někde dopisovat nějaké složité cesty. Takže ten první příklad je takový speciální, že mám modul, který se jmenuje MyModule, proto ten initpp, ta hlavní třída, jak kdyby se jmenuje MyModule, vůbec tam ale být nemusí mimochodem. Potom tady mám nějaké další věci, tady už je jasně vidět, v jakém tom namespaceu se pohybuju, takže mám nějaký MyModule, MyClass, může to být zanořeno, jak chcete. Určitě si všimněte, že jsou tady ještě nějaké další adresáře jako files a templates. Právě semka můžete třeba přibalit ty vaše konfigurace toho Apache. Ty files jsou prostě statické soubory, které se někam nakopírují. Ty templatey jsou šablony, do kterých vy si můžete z toho Puppetu dosadit nějaké proměnné, uloží se vám na disk potom, třeba změníte si hostname, změníte si porty, změníte si počet workerů a je to tak. Toto je, myslím si, že docela dost neúplný, protože mezi tím asi od té doby, co jsem to dělal, vyšly další dvě verze Puppetu. Tohle to je přehled nějakých typů, který je tam zabudovaný v Puppetu, vy si můžete dopisovat další. Puppet sám o sobě tyhle ty moduly nabízí na takzvaném Puppet Forge, což je taková pěkná poměrně stránka. Pěkná z toho pohledu, ono to stejně teďka bude malinkaté a stejně se asi rychle nepřipojím, takže já radši budu pokračovat dál. Ale každopádně na Puppet Forge najdete moduly právě třeba pro Apache. Jsou tam ty moduly vyvíjené přímo Puppet Lab, jsou tam moduly vyvíjené i normálně komunitou, takže pokud máte třeba co nabídnout, něco jste napsali, můžete to tam dát pro váš produkt semka, můžete taky doplnit ty konfigurovací skripty nebo ty předpisy. Jsou tam právě ty moduly, nebo se potom rozdělují na ty, které ten Puppet Lab jak kdyby certifikoval. Což znamená jenom to, že se třeba o něj doopravdy někdo stará, že to není nějaký mrtvý kód, který tam někdo někdy nahrál, ale je to prostě něco, co funguje doopravdy, za to se zaručí a dají ruku do ohně, ale může tam najít prostě doopravdy úplně všechno. Každý ten zdroj, jak jsem tady předtím říkal, tak má nějaké parametry, jsou i nějaké metaparametry, které mají úplně všechny zdroje a to jsou právě ty, mimo jiné ty, které nám určují to pořadí, takže ty vidíte na těch prvních dvou řádcích, ten before a require, to je pokud tu závislost definují z A do B nebo z B do A, jestli se má A udělat před B nebo jestli se má B udělat před A, ze které strany. Případně tam taková pěkná šipečka, že já u těch zdrojů, já si ty zdroje třeba můžu prostě napsat tak, jak bych je prostě psal nějak a potom tu závislost si napíšu, jak jste viděli předtím, že tenhle jenom podle těch názvů, podle těch odkazů, tenhle ten resource, šipečka, další resource, šipečka, další resource, udělám si takový vláček, mám to uspořádané. Na tom druhém řádku potom vidíte ty jak kdyby notifikační závislosti, které jsou to stejné, takže notify je to stejné jako before, jenom tam dojde i k té notifikaci, že se něco změnilo, že k něčemu došlo a že se má třeba služba restartovat nebo nějaký příkaz vykonat. Ty další ty jsou jako do podrobností, tam už asi moc zabíhat nebudu. Všimli jste si už předtím, nezmiňoval jsem to úplně nějak explicitně, u těch závislostí, ty závislosti se dělají úplně jednoduše pomocí velkého prvního písmena, takže tady mám nakonfigurovaný nějaký soubor, nějakou službu a tady se odkazují na ten soubor. Mám tady dokonce množinu,
takže si můžu odkazovat prostě na víc zdrojů. Aby se vykonala tahle ta servisa, tak se musí tyhle ty dva zdroje udělat dřív. Stejně tak to můžu udělat i například ta, které vidím, že mě utekla šipečka. Tak druhý příklad jsem si asi nějak pokazil. Ale každopádně třetí příklad je s tou šipečkou, takže vidíte, že se odkazují pěkně na sebe. Taková věc ještě důležitá pro to, aby ten Puppet vlastně mohl fungovat, tak je Factor. Je to standalone věc, která se ale distribuuje přímo s tím Puppetem, se vám nainstaluje. V příkazové řádce si normálně můžete spustit Factor. A ten Factor vám dá nějaký seznam faktů, které o tom stroji ví. Jo, je tady prostě spousta nějakých zajímavých věcí o tom systému. A na základě tady těchto věcí se ten Puppet dokáže rozhodovat. On vlastně na začátku, když sám se spouští v tom client master režimu, tak on vezme tady tenhle ten seznam těch faktů, aby se nějakým způsobem identifikoval tomu masteru a pošle tomu masteru. Ten master potom tady na základě těchto věcí je schopen se nějak rozhodnout, co to je vlastně za stroj, co má udělat za katalog, ten mu složí a ty předpisy mu pošle zpátky a ten klient je použije. Pro vás je to dost užitečné s tím, že tady máte dost informací o tom stroji, jako jsou hostnamy, jako jsou IP adresy a všechno další, počty paměti a tak, podle čeho je potřeba se rozhodnout. A dost vám to potom vlastně usnadní ten běh toho Puppetu, že na základě něčeho prostě si můžete přizpůsobit třeba tu vaši instalaci, ať už třeba počtem workerů nebo něčeho dalšího. Zmiňoval jsem tady ten Puppet Master taky, nemyslete si, že to je prostě nějaký stroj, kterému prostě se nějak jako pošlu svoje nějaké osobní údaje, ten si s tím zase něco udělá, něco mě pošle zpátky. Všechno tohle je samozřejmě zabezpečené, používají se certifikáty, když přidávám ten jeden stroj k tomu masteru, tak ho musím schválit, tu jeho žádost, takže potom ta komunikace je zabezpečená a právě jenom třeba některým strojům dávám určitá privilegia a nemusím jim dávat úplně všechno, třeba jenom pouštět ho k nějakým cílovým údajům, ke kterým bych neměl. Další taková důležitá věc, která se balí k Puppetu, nebo respektive je to taková trošku nástavba, tak je Hiera. Vy můžete používat i ten Puppet bez Hiery. Hiera sama o sobě je nějaká hierarchická databáze, která uchovává vždycky klíč a hodnotu. Zase ji můžete používat úplně nezávisle a stejně tak, která má nějaký binding na ten Puppet. A funguje tak, že vy si zadefinujete nějakou konfiguraci v nějakém YAMLu, případně v nějakém ještě dalším backendu, kde si prostě pro nějaké stroje si nadefinujete určité množství hodnot nebo nějaké konfigurace, pro nějaké třeba speciální, pro subclustery a tak si to přepíšete a vyloženě třeba pro určité nódy, které víte, že jsou nějaká výjimka, že se mají chovat nějak jinak, tak si zase tu hodnotu přepíšete dál. Asi už je to takové hodně podrobné, nebudu toho úplně zabíhat. Každopádně je to výborná věc pro dostání nebo odstranění konfigurace z toho kódu, abyste prostě v kódu nemuseli mít natvrdo zapsané nějaké hodnoty, nějaké prostě počty, tak se potom můžete velmi snadno v téhleté databázi mít tu konfiguraci uloženou třeba úplně bokem Puppetu a můžete si do ní ty změny prostě zapisovat nějakým úplně jiným způsobem než do toho kódu. Tady je nějaký příklad, jak to vypadá. Jde to, jak kdyby pro vás asi důležitá ta hierarchie, co je dole, jak to vypadá, jde to od spodu, mám nějakou globální konfiguraci, dívejte se na to úplně jakoby na normální soubor na disku, takže někde etc, puppet, hiera data, mám nějaký soubor, který jmenuje se global.yaml, kde mám konfiguraci, potom můžu mít pro nějaké datacentrum, dejme tomu, kde se rozhodují podle nějakých AWS-kových user dat, nějaký environment, který má vyšší hodnotu zase, který to může přepsat a potom mám nějaký node, který je učený svým plným hostnamem, což zase prostě jenom YAML, kde jsou tyhle ty soubory. Ta hiera potom jde od zvrchu, podívá se, hledám hodnotu třeba počet workerů XYZ, podívám se, mám tuhle tu hodnotu pro ten node, nemám, jdu dál, environment mám, nemám, datacenter mám, nemám, je až v globálu, takže použiju nějakou defaultní hodnotu a je to. Jo, takhle potom vypadá přímo ten výpis z disku, ta stromová struktura, včetně těch souborů. T
Teď se ještě velmi v rychlosti zastavím k tomu, u toho módu použití Puppet Standalone, Puppet Master a Agent. Ten Puppet bez, ten Standalone bez Masteru, jak jsem říkal, funguje sám o sobě. Mám tady prostě předpisy na souboru, mám prostě svůj jeden serverík, chci si ho nakonfigurovat, svoji domácí stanici, kterou reinstaluji si laptop nebo něco, mám prostě konfiguraci, tu použiji a je to. Vždycky z každého toho běhu se potom se sbírá nějaký report, který je uložený na disku, tam jich je x uložených, vy si řeknete kolik, a pokud teda jsem trošku chytrý, tak si tyhle ty reporty můžu i někam posílat, už jsem říkal třeba Foreman, takže pokud jich mám hodně, tak jsem schopný žít prostě bez nějakého Puppet Masteru, nemusím se bát toho, že tam mám prostě nějakou další infrastrukturu, která je háklivá na nějaké výpadky, ale prostě z Gitu si vyklonuju svůj předpis, použiju ho, pošlu si někam report, pak se na to centrálně můžu dívat, všechny zdroje mám aplikovány, všechno je v pořádku. V tom případě Puppet Masteru to probíhá trošku složitěji. Ten agent sám o sobě si prostě akorát se sbírá ty fakta o sobě, pošle tu Masteru, ten mu zkompiluje katalog, pošle mu ten katalog, ten klient zase aplikuje a report pošle někam dál. Jsou tady napravo potom změny dvě bublinky, a to jednou je report kolektor, to druhou je Puppet DB. Ten report kolektor je něco, co akorát prostě vezme ty reporty a nějakým způsobem si je ukládá, vizualizuje a je nad nimi schopný dělat nějaké dotazy. Ta Puppet DB je zase taková další část Puppetu. Tu jsme v takové jako hodně pokročilé části, která si uchovává vidění vlastně o všech těch nodech, co tam jsou. Takže já si potom, je to normální Postgre, takže já si tam pak můžu najít třeba všechny nody, které mají nainstalováno tohleto, mají tolik ramky, mají takový uptime, nebo prostě jsou nějaké prostě informace o těch hostech a dost mi to potom možný se rozhodovat. Ten Puppet DB, bylo to už na začátku, je taky open, takže vím, že třeba, jestli se nepletu, v Avastu nemají placenou verzi, ale použijí ten Puppet DB, kde si na tom potom nahukují další věci. Přidal se mi další stroj, který má sloužit jako nějaký balancer, na základě toho zaregistruji někam dál, něco s tím udělej, takže ta databáze jim hodně pomáhá v tom rozhodování. Ten celkový běh toho Puppetu vypadá nějakým způsobem takhle. Může to vypadat trošku hodně zmateně, ale to je takový jako hodně advanced způsob použití toho Puppet Masteru, kdy do toho běhu vstupuje jednak nastavení těch nodů, co se má všechno používat, jednak hiera, to je ta bublinka uprostřed, jednak ta enterprise konzole, jak jsem říkal na začátku, která mi zase může něco k tomu doplnit. Máme tam ty nějaké externí moduly, které se zase musí dosynchronizovat a fungovat dál. Můžu tam mít ještě nějaký externí jakoby classifier, který mi řekne všem www nodám ještě něco přihazuj, až je do toho může vstupovat ta Puppet DB, protože já si můžu říct prostě zdroje z jednoho stroje aplikuji na nějakém jinačím, zjednodušeně řečeno. Takže ve výsledku to potom udělá ten katalog a ten se aplikuje. Ale to už jsme teda jako hodně daleko a takhle nějak to může fungovat. A já jsem to vzal hodně rychle, a radši si nechám víc prostoru na dotazy. Dotaz byl, při jakém počtu se vyplatí nasazovat Puppet. Já bych aktuálně řekl už skoro jako od jednoho. Jako mám kolegy, kteří Puppet na začátku nesnášeli a teďka si píšou předpisy pro to, aby si nakonfigurovali vlastní laptop. Protože je to prostě, napsání toho předpisu prostě zabere třeba 10 minut a pak, když si člověk má vzpomínat, jako jak si nastavoval klíček, co kde se tam prostě jakkoliv, tak mu to hodně tohleto usnadní. Stejně tak mám známého, který má asi prostě třeba 3 servery a je to hrozně vděčný, protože má pořád přehled o tom, co kde je, neže nainstalované, ale běží samozřejmě ty svoje stroje někde na AWSku, takže ty stroje můžou prostě kdykoliv nějakým způsobem prostě zhořet, zmizet, takže prostě ví, co tam bylo naposledy, jaká byla konfigurace, tu historii má v Gitu a ví, že nemá dělat ruční změny. Jo, jako doopravdy může to být i od toho jako jednoho stroje, no. Jako aktuálně to třeba jako nemám na svůj laptop, ale jako vím lidi, kteří tohle to dělají, no. Stejně tak jako můžu říct třeba ten jako opačný extrém, používají Puppet v eBayi, a kde to běží prostě na 10 000 až jako stovkách tisíc serverů. A tam už by se v tom jako teda úplně ztratili, kdyby tam měli dělat něco. Ten základní, to jsem nezmínil, to je asi ještě důležitá poznámka, ta základní myšlenka toho je, že já si ten Puppet běžím pravidelně.
Takže vidím akorát, prostě nic se nezměnilo, všechno je v pořádku, jakmile se něco změnilo, aha, vím, že je problém a můžu se podívat, co se měnilo, jak se to měnilo, proč to vlastně tahle ta chyba nastala, jestli se někde něco upgradeovalo nebo proč ne. Ale vlastně základem je dostat ten systém do toho definovaného stavu. Což možná zase udělám ještě oslý můstek dál. Ten Puppet se vám stará jenom o to, co mu řeknete, aby se staral. Takže když si tady napíšete, že tam má běžet Apache, tak vůbec neříkáte nic o tom, že tam nemá běžet MySQL. Takže pokud chcete prostě webový server, kde ten MySQL nemá běžet, tak si musíte napsat předpis a říct mu prostě tady nemá běžet MySQL. Jakmile potom se třeba rozhodnete, mám stroj, kdy běží oboje dvoje, ty dva stroje rozdělím, dám je vedle sebe, tak vezmu ty předpisy a rozdělím je zase jenom jako pro dva různé nody, tak to znamená, že mi na tom prvním, ze kterého jsem to běžel původně, pokud je teda redeployuju, tak mi běží oboje dvoje, protože jsem neřekl zastav MySQL. Ano? Já se bojím, že asi úplně ne. Každý jako z nich má svoje příznivce, svoje takové jako skalní fandy. Já jsem se čirou náhodou nakomítl k tomu Puppetu, takže znám jeho. Teď, když jsem byl nedávno na přednášce o Ansible, tak mě to bylo pak jako přišlo takový jako divný to, co oni tam dělají, a když oni říkali o tom jejich jazyku, že je takový lidský, je to tam tak jako pěkně napsat, tak mě se třeba bylo pak jako hrozně líbí tady ten způsob. Nebo ne, že bych teda byl jeho jako fanoušek a nějak za něho bojoval, ale přijde mi rozhodně sympatičtější, takže tam to pak asi záleží. Bavil jsem se o tom na nějaké akci i s lidma, třeba právě z Čefu, a tam se to hrozně mění. Jako jednu dobu prostě měl Čef nějaké věci navíc, Puppetu rovná něčím, takže jako já bych řekl, že jsou si skoro všechny jako rovny. No. Třeba ten Ansible, ten má velkou podporu, že za ním teďka stojí Red Hat, byť Red Hat prostě sám taky používá Puppet, používá ten Ansible třeba i k jináčím věcem, ale jako těžko, no, asi se tady to srovnání dělá. Určitě. Já jsem se chtěl rychle podívat na ten Puppet Forge. Tady je třeba nějaký, nevím, modul od Puppet Labs na MySQL. No, to asi nebude vidět. Teď je to zase moc. Jo, ten modul se snadno nainstaluje. Já, když se tady pokusím podívat někde na jeho zdrojáky, aha, pěkně mi to se přeskočilo, tak se dostanu většinou na GitHub, kde mám právě nějaké použití, jak se to používá, dokumentace a podobně. A mám tady, samozřejmě to součástí jsou třeba i konkrétní prostě templatey konfiguráku, kam on si potom prostě dosazuje svoje hodnoty, které potřebuje. Jestli nejsou dotazy, tak děkuju. Možná jsem mluvám, jsem to na vás vychrdl tak rychle, ale toho Puppetu se rozhodně nebojte. Já myslím, že vám jako dost usnadní vaše fungování. No, právě u nás jako neumožňujeme ruční, byť všichni mají přístup na produkci, prakticky všichni vývojáři, tak neděláme ruční zásahy a prostě všechno se dělá čistě jenom přes Puppet. Takže prostě víme, kdy kdo udělal, proč to udělal, jaký zatím ticket, jaký byla ta motivace a co s tím případně dál. No. To určitě, my samozřejmě, nebo ten náš kód, co někam jde, tak je samozřejmě hlídaný tím, že musí přes nějaké code review, takže pokud my si tam něco uděláme, tak si to uděláme, pokud nám samozřejmě někdo zničí nějakým způsobem náš git, tak nás může napadnout i dál. My u nás aktuálně třeba ten Puppet na produkci neběháme pořád, jak jsem říkal, třeba každou půl hodinu, jak je to ten default, běháme ho tam vždycky akorát v době nějakého releaseu nebo nějaké změny. Naše interní infrastruktura, ale naopak, ta zase tohle to prostě dělá automaticky, že tam se ten Puppet pouští manuálně, takže tam by třeba byl schopný se k nám někdo dostat. Každopádně hlídáme změny, co se k nám dostanou. A asi na téhleté. Jako, jak, záleží to na tom, jak jsme bezpeční my, tak je potom bezpečný i to, co jde dál. No. Děkuji a přeji příjemný oběd.